zmizí plot, objeví se zahrada a stojany na kola. Opravy schodiště a balkonu horňáku budou dražší. Hornický spolek oslavil 20 let. Hezký den, vítám vás u nových zpráv Televize Západ. Zlepšení prostředí ve městě se skládá z mnoha hledisek. Každého potěší, když se zkrášlí některá z částí okolí, kde bydlí nebo kudy jen prochází. Tři malé příklady jsme našli v Chebu. Aby město dobře vypadalo, to si žádá nejen velké projekty, ale i ty malé, které v součtu tvoří důležitou součást toho, jak lidé vnímají své okolí. Například nevzhledný plot okolo nově zrekonstruovaného školního hřiště druhé základní školy. Ten měl být odstraněn už dávno. Nyní je jasné, že bude stržen. Podmínkou byla dohoda s vlastníkem, kterým je sportovní klub Olympionik Cheb. Že nám odprodá část pozemku, na kterém je teď ten stávající vlnitý plech, protože město Cheb nemůže investovat peníze do cizího majetku. Takže jsme se nakonec domluvili, pan Fiala nám odprodá a my budeme moct investovat peníze podle projektu, který už máme hotový, a ten podemontovat a udělat tam trátěný, čistý, nízký plot, který bude obrostlý zelení. Zatím skrytý většině očí zůstává pozemek bývalého školního hřiště té samé školy. O jeho zkrášlení požádali seniori, aby tam mohli trávit čas při posezení. Když jsem ten prostor viděla, tak jsem se toho zalekla, protože jsem si neměla představit, že by se seniori starali sami o tak velký pozemek, takže jsem oslovila firmu Jokr, která zaměstnává klienty s různým postižením mentálním, pro které právě je tato práce velmi vhodná. Došlo teda ke shodě, takže firma Jokr formou výpůjčky tento pozemek získala. V tuto chvíli jsme tam pouze dali mobilní toaletu a koupili jsme sekačku a křovinořez, který bude moct firma Jokr používat. Město již má na tento kousek zpracovánu studii, která řeší i další zázemí, včetně přivedení vody nebo sociálek. Posledním střípkem ke zlepšení podmínek, který jsme v poslední době zaznamenali, jsou obyčejné stojany na kola, které se mají objevit v centru Chebu. Správa majetku nakoupila 14 kusů stojanů na kola, která budou v tomto týdnu rozmístěna po náměstí, budou to u špalíčku, u cukrárny, budou před infocentrem, tak aby měli možnost cyklisti bez problémů zaparkovat. Bude to na náklady města, po žádném podnikateli nechceme žádný finanční obnos za zábor. Myslím si, že jsme všichni rádi, že tady máme podnikatele na náměstí, myslím si, že si je musíme hýčkat, a tohle je jedna z věcí, jak jim projevit to, že si vážíme toho, aby tady zůstali a byli tady. Za tyto stojany zaplatilo město přes 10 000 korun. Jedna z dominantních budov města Sokolova je takzvaný Hornický dům, dnes sídlo Městského domu kultury. Právě probíhající rekonstrukční práce na hlavním schodišti a balkonu se nakonec oproti plánu prodraží. Hornický dům v Sokolově, památkově chráněný objekt, prošel v nedávných letech mnoha opravami, včetně navrácení původního vzhledu fasády. Od letošního roku probíhají opravy na přední straně této rozsáhlé budovy. Bohužel, jak už tomu bývá v mnoha jiných případech, tak také při opravě schodu a balkonu Městského domu kultury Sokolově jsme narazili na stavební problémy, které nebyly odhaleny tím průzkumem, který samozřejmě se velice pečlivě dělal. Dojde proto k navýšení rozpočtu oprav. Ty více náklady, které jsme objevili, tak se pohybují v částce 320 tisíc korun bez DPH. To znamená, že ta výsledná částka za opravu schodiště a balkónu se dostane na částku 8 200 tisíc korun. Jenom namátkou musím říct, že tam došlo k velkým problémům, co se týče těch pilířů, které ty schodiště držely. Největší problém, který jsme ovšem objevili, je na balkoně tohoto domu, protože ten balkon podle původních představ byl plánován na nějakou větší opravu, nicméně nikdo nepředpokládal, že nakonec to zdivo obvodové, balkonové je v tak špatném stavu a byl tam použit tak nevhodný materiál, že ten balkon zkrátka musel celý dolů a bude se opravovat téměř generálně. Posunou se tak i termíny dokončení. Město má ale důležitou podmínku, že schody musí být hotové do druhého víkendu v září.
Tehdy se bude konat hornická pouť a u schodiště hornického domu bývá umístěno hlavní pódium této hojně navštěvované akce. Horníci z Čech a Německa oslavili 20 let trvání spolku v Plané. U této příležitosti získali také někteří členové ocenění. Členové celkem 17 hornických spolků ze dvou zemí se zúčastnili setkání v Plané u Mariánských Lázní. Pozvali své kamarády k hornické parádě a k připomenutí si prošlých 20 let od založení spolku. Spolek sdružuje hlavně členy, kteří v minulosti pracovali na západočeských uranových dolech, vybudovali provozní budovu a zrekonstruovali Šlikovu štolu. Mimo jiné vydali CD hornických písniček, několik publikací a v letošním roce dokončili hornickou stezku kolem města. Zdravíme Plánský spolek a máme tady pro kamarády ocenění, které si vždy zaslouží. Máme tady dvě osoby, které bychom chtěli ocenit stříbrskými medailemi za zásluhy. Já bych poprosil předsedu hornického spolku, pana Honzu Teplíka, obdrží pamětní stříbrskou medaili za udržování hornických tradic a za celoživotní dílo. A ještě druhý člen tohoto spolku. Prosil bych pana Václava Bezdičku, obdrží medaili Františka Jareše ze zásluhy. Oceněným se zaspívala slavnostní tuš. Hornický spolek pak obdržel pamětní list a speciální stříbrskou švancaru. Od kolegů ze Stříbra nechyběl i výjimečný dárek. Ale my tady pro něj máme pro celý Plánský spolek speciální minerál, který proslavil město Stříbro. Letošní sběr, pozdní. Děkujeme velice, přejeme pěknou zábavu a Stříbro zdraví Planou. Zdař Bůh! Tanci a k poslechu hrála jako vždy hornická kapela Nýřaňanka. Večerníčkovou slavnost na hradě Loket pořádala místní knihovna. Večerní akce potěšila děti, jejich rodiče a především všechny milovníky knížek. Loketská knihovna připravila za uplynulý školní rok téměř 100 akcí pro děti. Na Loketském hradě to při příležitosti 11. večerníčkové slavnosti připomněli zástupci této organizace, včetně novinek, které pro své čtenáře zavedli, jako například elektronické čtečky. Hlavním bodem ale byla oslava postavy Večerníčka, který letos slaví kulaté výročí 50 let. Akce se zúčastnila asi 100 rodičů a dětí, z nichž někteří přišli v kostýmech hradních strašidel. Vidět tak byly Bílá paní, Duch Ruprechta, pavouci i další příšerky. Knihovníci a ochotníci zahráli dětem pohádku Trápení se zakletou Filoménou, kdy doprovodný text četly hradní dámy Šárka Žižková a Naďa Kolaříková. Kokeš uznale ducha pozoroval. Byl to pro něj vrchol frajeřiny. Jak se tak na žvíkajícího ducha závistivě díval, začal ho bez děky napodobovat. Vyhlášeni byli také čtenáři roku. Tituly byly uděleny v 5 kategoriích celkem 9 lokeckým čtenářům, dětským i dospělým. Poslední část zábavného odpoledne patřila žáčkům prvních tříd, kteří za svou práci v projektu Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka získali originální knihu. O zábavu mezi jednotlivými vstupy knihovnic se postaral úžasný Jan Kindl a jeho divadlo Až naprší a uschne. Patří to tam panu králi, zde je jeho znak. Jo, jo, zde je jeho a že jabka byla dobrá, někdo mu je krat. Nedávné krupobytí na západě Čech způsobilo nejvíce škod řidičům a zahrádkářům, ale škody sčítají i některá města. Že mají od posledního krupobytí chebská auta celulitidu je známá věc, ale že došlo k poškození a to nemalému i městských objektů je novinkou. Takový hrubý nástřel dnes mluví o přibližně 3 milionech korun, které máme. Máme to rozděleno v tom majetku do 5 lokalit. V podstatě se to týká lokomotivy, zimního stadionu, bazénu, hraběcí, co je kuželkárna, a jako poslední je zahradnictví, které v současné době tedy nefunguje úplně jako městské zahradnictví, ale je stále v majetku města, je pronajaté.
tam ty škody teda jsou takové ještě velkou neznámou. Běžné střechy stašek nebo plechu kroupy nepoškodily, ale ploché střechy na městských objektech jsou z jiného materiálu. Jsou tvořeny polyuretanem, jelikož se jedná o ploché střechy, to je takový trošku jako montážní pěna, kde se nastříká na ty střechy, on to potom stvrdne a velmi dobře to funguje jako izolace. Především u těch rovných střech je to výhodné, protože zalede všechny ty praskliny, které tam byly. Bohužel má to jednu nevýhodu, že v případě, že ty kroupy jsou příliš velké, tak prorazí tu vnější pevnou část toho polyuretanu a pak může zatékat tou prasklinou dovnitř, no a pak samozřejmě zima by to trhala. Pěna byla použita na třech stavbách, v přístavbě zimního stadionu a v areálu lokomotivy na hale a objektu zvaný Hraběcí. No a pak máme na zimním stadionu rozbité světlíky, což jsou vlastně nahoře, ono to teda neprotýká zatím, protože to je dvojité, je to zabezpečené, ale do zimy je musíme vyměnit. Úplně v té horní části jsou takové celá řada takových hezkých světlíků. No a ta poslední část na tom bazéně, tam je severní stěna, a tedy stěna, tvořena takovou zvláštní technologií, vlastně to umělohmotné s takovými bublinkami, takže tak, aby tam byly izolační vlastnosti. A bohužel ty kroupy padaly šikmo na tu stěnu. Krupobytí se přehnalo 7. července ve večerních hodinách Chebském, kdy řada lidí zdokumentovala kroupy velikosti golfových míčků. Krajský úřad rozdal 9 titulů regionální potravina Karlovarského kraje roku 2015. Prestižní známku kvality mohou vybraní výrobci používat 4 roky. Šíříte povědomí o Karlovarském kraji, o tom, jaké dobroty u nás vznikají a vyrábějí se tady. Já jsem velmi příjemně překvapen tím, kolik výrobců se zaprvé přihlásilo a kolik jich uspělo. Ty naše ocenění, kterým byla přiznána ta značka regionální potravina, tak patří opravdu k republikové špici a na to jsem velmi pyšný. Nelehké je rozhodování komise, takové jsou výsledky. Velká soška s rukou hejtmana Martina Havla. Nejvíce diplomů a sošek vítězů pozbírali masné výrobky z dílny Josefa Pelá. Jeho syn Jakub převzal ocenění regionální potravina za mysliveckou slaninu. Uspěl také s krkovicí v karamelu nebo s karlovarskou klobásou. Určitě člověk to musí dát všechno, co může. My jako rodina jsme v tom společně, což je výhoda i nevýhoda, že si práci nosíte domů. Přestože jsme malým krajem, tak jak je vidět, tak vyrábíme skvělé místní regionální kvalitní potraviny. A to mi dělá velkou radost. Je to závazek pro nás, pro celou rodinu, protože tím zákazník očekává tu nejvyšší kvalitu. Proto se musíme dál snažit, aby jsme splnili jeho očekávání. První místo sušené hrušky křížaly výrobce Regent plus Žlutice. Luděk Civín ze Žlutic představil sušené ovoce. Ve své kategorii obsadil všechna oceňovaná místa. Ta povědomost o tom, že by bylo vhodné prezentovat Karlovarský kraj i v této oblasti v tom lepším světle, nese své ovoce. Dokazuje to i počet přihlášených výrobců. Bylo jich 22 a představili 72 regionálních pochutin. A to byla poslední informace dnešního vysílání. Nové zprávy pro vás budou připraveny 3. srpna.